Když jsi promluvila o tom, že jsi natrefila na Creative Society v jednom rozhovoru, jsem dělala na YouTube, a mluvila se o tom, že jsi si přečetla knihy od Anastasie Nových a Alatra a tak dál, tak možná jsi se setkala s určitýma reakcemi lidí. Tak asi dvě, vlastně už mi lidi nepíšou hnusný e-maily, což je fajn, to už skončilo, to je dobré. To bylo prostě za covidových dob. No a, ale dva lidi nějak se mi ozvali a řekli, že teda kreativní společnost je sekta a že ať nepodporuju nějaké sekty a tak. Takže já jsem se dneska snažila vysvětlit, že jsem nenašla nic. Tisíce a tisíce stránek jsem prostudovala, videa jsem si všechny poslechla. Kaleidoskopy informací, i ty konference, všechno jsem skutečně, jako dala jsem si s tím tu práci a nevidím tam nic, co by zavánilo nějakou sektou. A vlastně musím říct, že mě bude 50, takže já už celkem vím, jestli jsem muž nebo žena, já už jako tady v tom jako nekolísám. A taky navíc jsem křesťan katolík a ještě birmovaný, takže ani nehledám žádné, tedy, kam bych se zařadila. Já celkem jsem jakože pevně ukotvená, ale toto mě tak oslovilo, že já jsem to přivzala prostě do svého portfolia intelektuálních činností a zaprvé nevidím tam nic sektářského, takže těm, kdo mají tento pocit, který vznikl na základě nevím čeho, ale zcela jistě ne na základě toho, že by studovali problematiku, že si někde něco přečetli a v mainstreamu nebo podobně, tak těm jenom vzkazují, že může být úplně v klidu a přímo ji tam posílám, ať si ty knihy přečtou, ať se na to podívají, protože to jsou úžasné myšlenky. To jsou prostě v poslední době, a nemám tím na mysli poslední dva nebo tři roky, mám tím na mysli prostě, co si pamatuju historicky, tak to jsou vlastně ty nejhezčí myšlenky, které jsem vůbec četla, viděla, zažila, že by, a je perfektní, že jste se vlastně takhle narodili a že se snažíte lidi spojovat. Takže já mám jakože jenom pozitivní prostě do této chvíle a nevím, kde bych, fakt jsem, co jsem mohla, tak jsem biflošsky se naučila a prostě udělala jsem si tu rešerži, všechno jsem prostě přečetla, co jsem mohla a za mě jenom říkám, že to je perfektní, že tam nevidím jako nic negativního, žádný sektářství, prostě vůbec nic takového. A to, co bych se chtěla zeptat, já bych se chtěla zeptat možná tvůrců toho původního programu Alatra, protože mě opravdu zajímají věci kolem zoroastrismu a těchto starých náboženství, protože vím, že si lidi nevymysleli, lidi je popsali a vytvořili, protože něco zažili a mě to extrémně zajímá, protože paleohistorie je obor, který je jasně definován, prostě je. Když se říkalo, že něco je předpotopní, tak ta konotace lidská byla, že to nějaká zastaralá, nějaká haraburda, co to máš za předpotopní auto, jo, tak to mělo být jako, že to je nějaká brutální, nějaký trabant nebo něco. Ale je potřeba si uvědomit, že předpotopní může znamenat, že to taky bylo extrémně technicky vyspělé. A to, co my tady umíme, že by nás chovalo prostě do kapsy. Že to, co my tady si myslíme, že jak jsme skvělí, tak ve srovnání s tím, co bylo před tou potopou, je nic. Takže vlastně toto jsou věci, které mě vlastně extrémně zajímají. A ti, co jsou jako kdyby na začátku toho hnutí Alatra, kterého já jako vnímám, vlastně myšlenkově vznikla kreativní společnost, protože to je to dobro, prostě to je to, co tam, a ta možnost, že každý člověk má schopnost, možnost a danost, prostě má to od Pána Boha, že se může rozhodnout takhle nebo takhle, tak to jsou vlastně věci, jako já bych se strašně ráda potkala prostě s těma lidma z té Alatry. Na ně mám hrozně moc otázek. A na kreativní společnost mám tu otázku, že pokud by bylo potřeba s něčím pomoct nebo tak, tak ať určitě dá kreativní společnost vědět, co by potřebovala, protože já naprosto podporuji ty myšlenky a nevidím tam nic, co bych mohla říct, že se mně to nezdá, nebo je tam něco podivného zatím. Připadá mi to velice lidské, transparentní a vlastně tak to, co jako lidi, jak jsou takové vyprahlí, jsou prostě jako psychicky úplně vyprahlí. I z této bezprostřední doby, která je za náma, tak je to něco, co když se do toho ponoříte a začtete se i do té literatury, tak vám to vlastně hrozně pomůže. A spoustě lidí, třeba co se týče knížek, tak no prostě brání strach. No, protože pokud to není to, že ovlivnil nějaký mainstream nějakým nesmyslným článkem, který opravdu nemá ani hlavu, ani patu, tak to, že se lidi bojí, tak já bych si dovolila říct, že jsem se vůbec nebála na začátku, když jsem to začala číst.
Ale jak jsem četla víc a víc, tak jsem četla a tam najednou se objevily tak hutné a vlastně strašně důležité a mimořádné informace, že jsem si řekla a četla jsem dál a hledala jsem, kde to zase přijde. A takhle jsem četla třeba do 3 do rána. A vlastně a potom jsem si řekla, no to je skoro až nebezpečné, jak je to obrovské a jak je to pravdivé. A jak je to velmi pravděpodobně pravda. A proč má člověk strach z pravdy? Proč má člověk strach z pravdy? Protože vlastně asi neví, jak by na to zareagoval. Ano, protože neví, jak by zareagoval na tu pravdu, protože žije pod těmi nánosy toho prachu a toho bláta. A možná ani neví, že žije v iluzi, protože kdyby věděl, kdyby si uvědomoval, že žije v iluzi, tak jasně definuje, co je pravda a nemá z ničeho strach. Protože pokud je to jenom iluze, tak já získám plus body jenom v tu chvíli, když zareaguji správně. Když zareaguji s proměnutím zavíraz při zdi sráčsky, že se budu bát něco udělat, protože co na mě řeknou, co řekne soused, co řekne ten úředník na tom úřadě nebo tak, tak to znamená, že si neuvědomuju, že žiju jenom v nějaké hře, která skutečně je založená na tom, že budu pokračovat úspěšně pouze, pokud zareaguju dobře, pokud vyřeším tu otázku správně. Ne nějak prostě tady se plazit a bát se, že co někdo řekne. Mně to úplně jedno, co někdo řekne. Prostě takhle chci, aby to bylo. A toto je podle mýho ten strom toho rozkvětu, který může, ten strom života, který bude vznikat. Buď nějaké suché větve, které nemají žádný další efekt, protože jsem se takhle jakože dobře udělám a i když nechci, udělám, protože to někdo chce. Ne, žádné suché větve, jenom strom života, který poroste z dobrých a dobře živených větví a ty vznikají, protože se rozhodnu správně. Když ten strom doroste někde, že chce rozhodit ty větve, tak jedna bude suchá, bude k ničemu a ta druhá bude ta pevná, z které to zase vyroste. Já se tam rozhodnu a rozhodnu se správně proto, že se nebudu bát pravdy, proto, že budu vědět, že jsem součástí jenom nějaké iluze, kterou pro mě stvořil tady stvořitel a stvořil to proto, abych správně řešila ty otázky, které mi pokládá. A ty jsou častokrát těžké, to není, jestli ráno vstanu nebo nevstanu. I to může být pro někoho těžké, ale to řeknu, že to je banální. Jo? Ale dává mě prostě kolikrát jako, že velice obtížné úkoly, které já mám řešit. A když si neuvědomím, že on je můj parťák a že on je zvědavý, jak já na to zareaguju, tak zareaguju třeba špatně. Ale když přijmu tu myšlenku, že on je můj parťák a je zvědavý, jak já tady zareaguju, tak zareaguju dobře a zareaguju spravedlivě, zareaguju progresivně a zareaguju s láskou a zareaguju tak, jak on řekne, je dobrá, ale dám jej další úkoly, prostě jak si s tímhle poradí. Jo? Život je boj, když to se říká. A je to proto, že když zareaguješ správně, když zareaguješ blbě, tak on tě třeba hodí, tě zrecykluje, jak ničemu to není. A když zareaguješ dobře, zase ti něco hodí do cesty. Jak ty zareaguješ? A vlastně tím, že jsi předtím zareagovala vždycky, nebo v majoritě případů dobře, no tak i ty zase zareaguješ dobře. A to jako potom tebe buduje. Prostě najednou možná z nějaké iluze vznikne něco, co je, nechci říct hmatatelné, protože hmatatelné je regrese. 3D je vlastně jako té regrese. To, co je jako hezčí, je víc než 3D. Ale když častokrát nebo v majoritě případů zareaguješ dobře, no tak on musí mít radost. A potom najednou zjistíš, že on je. A já nepochybuji o tom, že je. On je. A je jeden. Ať mu říká, kdo chce, jak chce.